Na předměstí Limy v Peru se z písku vynořují těla. Nesou stopy strašlivých zranění. Tato osoba zemřela velmi násilnou smrtí. Tyto kostry mohou od základu změnit naše dosavadní znalosti o jedné z klíčových událostí světových dějin. Španělského záboru říše Inků. Dlouhých 500 let jsme byli při zkoumání těchto dějinných událostí odkázáni na kroniky sepsané španělskými konkistadory. V nich se dočítáme, jak se v roce 1532 na hranici říše Inků objevil Francisco Pizarro s hrstkou asi 200 mužů. Od té doby si historikové lámou hlavu nad událostmi, které následovaly. Když inčtí poslové šířili zvěst o této invazi po celé říši, jak to, že se nezmobilizovala velká inská armáda? Jak to, že hrstka španělských dobrodruhů dokázala srazit největší původní civilizaci Jižní Ameriky na kolena? Zapříčinila to snad větší technická vyspělost španělských zbraní? Nebo to byly evropské nemoci, vůči nimž nebyli Inkové odolní? A nebo to bylo něco jiného? Odpověď možná skrývají tyto kostry. Poprvé může věda poodhalit roušku tajemství nad skutečnými událostmi kolem záboru Peru. A jsou to úžasné objevy. První střelná rána v Novém světě. Příběh o dobývání, jak dosud nikdy nezazněl. Příběh o tajných spolcích a zradě. Neuvěřitelný příběh, který se udál v 16. století. Příběh o velké vzpouře Inků. Česká televize uvádí dokumentární film Zničení říše Inků. Po 3000 let byla horstva i pobřeží Peru domovem nejvyspělejších civilizací Jižní Ameriky. Říše Inků byla poslední, za to však největší z celé řady dalších, které postupně vznikaly a zanikaly. Inkové byli Římany nového světa. Jako nepřekonatelní stavitelé a inženýři vybudovali Machu Picchu a nejdokonalejší silniční síť na celém americkém kontinentě a zhotovili bezpočet mistrovských děl ze zlata. Ale jejich největší genialita spočívala v dobyvatelském umění. V 15. století díky němu dobyli celou oblast And. Duchové slavné Inské říše se dodnes vznášejí nad hlavním městem Peru, Limou. Dnešní Lima je rušnou metropolí, ale pod rozlehlými chudinskými čtvrtěmi na jejich předměstích jsou v několika vrstvách pohřbeni lidé z peruánského středověku. Peruánský archeolog Guillermo Koch se už více než 20 let pokouší odhalit tajemství těchto indiánských pohřebišť. O starých pohřebištích v Limě neví nikdo víc než on.
Začátkem března roku 2004 se město chystalo otevřít novou dálnici v místě, kde podle našeho názoru ležel hřbitov. A tak jsme z Kusmo vykopali jámu, jestli tam opravdu je. Naleziště, které Guillermo zkoumal, se nacházelo na pohled nenápadném horském úbočí v předměstí Limy zvaném Puručuco. Pustil se tam do práce se svou dlouholetou kolegyní, archeoložkou Elenou Goicoechea. Hola, Willy. Hola, Elena, ¿cómo estás? Zkušební výkop záhy přinesl překvapivý objev. Výsledkem bylo asi 20 hrobů v jámě o rozměru 2 na 8 metrů. Z nálezu jsme usoudili, že rokle kdysi sloužila jako hřbitov. Zpočátku se pohřebiště v Puručuco zdálo navlas podobné jiným, které Guillermo a Elena odkryli. Těla byla pohřbena v pravidelných intervalech ve skrčené poloze v sedě čelem k vycházejícímu slunci, tedy podle klasického vzoru inských pohřebišť. Ale záhy se začaly vynořovat podivné odlišnosti. Zanedlouho jsme si všimli, že v odkrytých hrobech je několik těl, která neodpovídají normě, kterou nazýváme vzorec pohřbívání. V nižších vrstvách hřbitova bylo všechno tak, jak se dalo očekávat v uspořádaném inském pohřebišti. Jenže nad nimi ležela vrstva těl pohřbená těsně pod povrchem tak, jak oba archeologové nikde neviděli. Tělo leží otočené tímhle směrem k západu. Normálně by mělo být otočeno k východu. To je špatný směr, stejně jako u všech ostatních. Čím víc toho odkrývali, tím větší překvapení je čekalo. Nad tradičním inským pohřebištěm ležely mrtvoly naházané bez ladu a skladu. Namísto obvyklých důkladných vrstev bavlněných a vlněných látek byla tato těla zabalena narychlo do prosté látky zvané tela. Ležela natažena na zádech nebo na boku, některá směrem k západu. Ani jedno nebylo pokrčené a otočené k východu, jak diktovala inská tradice. Bylo zřejmé, že nedodrželi pohřební rituály. U těl neležely obvyklé oběti. Otázkou bylo, proč byli tito lidé pohřbeni tak neobvyklým způsobem. To byla velká záhada. Úcta k zesnulým totiž tvořila jádro inské kultury. Řádně vykonané posmrtní rituály byly klíčem k zajištění znovuzrození zesnulých ve světě duchů. Proto pohřbívali zesnulé ve skrčené poloze plné očekávání směrem k východu slunce, symbolu znovuzrození. Ve světle této tradice je zacházení s těly v Puručuco víc než udivující. Jakoby je ve chvíli, kdy zemřeli, jen zabalili do látky, odnesli na hřbitov a narychlo uložili do země v rozporu s inskou tradicí. Když archeologové rozbalili volně zahalené kostry, objevili něco, co je udivilo ještě víc. Prakticky všechny nesly známky mimořádně krutého násilí. Lebky byly rozdrceny a některé vykazovaly známky zranění, jaká se dosud nenašla ani v inských pohřebištích, ani jinde ve Střední či Jižní Americe. Jejich pozornost upoutala zejména jedna kostra.
Nazvali ji kvůli strašlivým poraněním Močito, v překladu sťatý. Malíček, prostředník a prsteník na levé ruce byl zřejmě useknutý nebo utržený. Muž nepochybně utržil nějakou ránu do obličeje. Předsmrtnou frakturu prvního levého žebra. Ošklivou zlomeninu horní části stehenní kosti. Ze všech těchto poranění usuzuju, že tento člověk zemřel velmi násilnou smrtí. Melissa Murphyová je bioarcheoložka. Tato kostra je velmi atypická. Vykazuje sérii předsmrtných poranění, s jakými jsem se ještě nesetkala. Zejména tyhle 3 čtyřúhelníkové defekty lebky. Jeden z nich vykazuje malou paprskovitou zlomeninu, jako by se něco zachytilo o vnější plochu kosti. S ničím takovým jsem se nesetkala. Na základě zdokumentovaných případů jiných poranění zřejmě odpovídá zbrani s kovovým ostřím, kterou ve výzbroji Inků nenajdete. Inkové měli jen málo zbraní, kterými by dokázali způsobit čisté a ostré rány, jaké jsou na Močitově kostře. Nejvražednějšími zbraněmi Inků byly kamenné kije, oštěpy a praky. Výzbroj inských bojovníků byla ve srovnání s Evropou už 2000 let zastaralá. Inská armáda byla zcela mimo chápání či historickou paměť Španělů. Šlo o armádu z doby měděné. To znamená, že obyvatelé And uměli tavit zlato, stříbro a měď. Ale všechny řezné nástroje nebo bodné zbraně byly kamenné. Příchod konkistadorů v roce 1532 postavil inskou armádu a její kamenné zbraně tváří v tvář nejvyspělejší vojenské technice, jakou v 16. století disponovala Evropa. Ona zvláštní poranění na Močitově lebce přivedla Koka a jeho tým na myšlenku bodných ran uštědřených z koňského sedla. Byla těla z pohřebiště oběťmi Pisarových konkistadorů? Pokud ano, šlo by o první takový nález. Poranění na další lebce potvrzovala souvislost s konkistadory ještě dramatičtěji. Anomální na této lebce je zejména velký kruhový defekt v levé části, který hodně připomíná střelné poranění. Zdá se, že střela vylétla obličejem v této části a roztříštila všechny obličejové kosti. Výjimečné na tom je nejen to, že máme vstupní i výstupní poranění, které jsem vám právě ukázala, ale i to, že jsem našla i úlomek kosti, který přesně zapadá do této části vnitřní lebky. To by mohl být převratný objev. Bylo by to totiž první dokladované střelné poranění v Novém světě. Pušky zvané arkebuzy, z kterých se střílelo v 16. století, byly jen jednou z mnoha hrůzostrašných novinek, které Španělé sebou přinesli do Jižní Ameriky. Španělské arkebuzy z doby konkistadorů nebyly o nic horší než muškety evropské pěchoty o 100 let později. Byly jen o něco těžší kvůli těžším nábojům, ale Španělé je uměli používat, a to velmi dobře. Kombinace pušek, ocelových zbraní a kavalerie měla na domorodé armády zdrcující účinek. Inkové byli proti nim zcela bez zbraní. V Evropě uměli odrážet útok kavalerie. Byli na to cvičení staletími bojů na koních. Jenže Inkové se to za tak krátkou dobu nemohli naučit. Španělé kromě toho sebou přivezli ještě jednu smrtící zbraň, která nakonec zdecimovala inskou populaci. Nemoc.
Ale neví se, kdy přesně první epidemie vypukly. A tak se tým zaměřuje na očividnější poranění na kostrách. Pokud se prokáže, že jde skutečně o střelné poranění, bude to bezprecedentní objev. Melissa potřebuje důkazy. Doufá, že rentgen odhalí stopy kovu v okrajích rány. Tady vidíme konečné výstupní poranění. Čekali jsme, že uvidíme zbytky kovu, jasně zářivé, odlišné od kostí a zubů na filmu, jenže je nevidíme. Není tam nic, co by svědčilo o stopovém množství olova či kovu. Podle Melissy i Willyho jde zcela jasně o střelné poranění. Jenže to nemohou dokázat. Co když ale byly stopy kovu po střele z muškety tak nepatrné, že je rentgenové paprsky nezachytí? Archeologové proto přizvali na pomoc jednu z předních kriminalistických laboratoří. Nachází se 6 000 kilometrů odsud, na univerzitě v New Havenu v Connecticutu. Mají zde špičkovou forenzní techniku. Špičkoví forenzní vědci Al Harper a Tim Palmbach už zkoumali stovky střelných poranění, a to z nedávnější doby, než je poranění z Peru. Al s Timem přijeli do Limy. Zkoumat možná první střelné poranění na americkém kontinentě je pro ně neodolatelným lákadlem. Doktor Koch, dobrý den. Vítám vás. Já jsem Al Harper, těší mě.